Tak pokolikáte jste ve Vličnově? Dobrý den. Dobrý den. Tak pokolikáte jste ve Vličnově? Po první nebo? Asi po třetí. Po třetí. A jezdíte? Počka, posledních rokov kde bo? Byl jste tady někde už před 20 rokama, před 30 rokama? S nějakou kapelu? Já jsem tady byl, vy znáte Alenoja, ale Bartek, ten je z toho, Vojda Bartek je muzikant, který hrával s Bromem Trombón. Ano. Strašně přímá člověk. Má svůj big band, hraje swingy i tyhle ty z Vysočiny písničky. Jo. Já jsem folklorista, takže já dalšího žánru moc nezasahuju, ale tak se vyptávám. No. Ale pojďme k tomu Vličnově. To, co to vám tady na tom, v tom Vličnově lůbí? Vedle toho kroje, samozřejmě, vedle těch koní. Tak je to zajímavý, no. Mě by ta kamarád, teda. Tak co byste řekl? Takže chtěl, abych to tady viděl někdy. Jak to probíhá. Ano, ano, ano. No a v Kunovicách jste byl, nebo ve Skoronicách na jezdě králů? No, na je i... To jste... Teďka tady... V Kunovicách byla minulý týden jízda králů. A ve Vlišnově to vždycky bývá po týdnu. Jste ještě někde se podívat na jezdě králů? Ne. Takže tady jedině do Vlišnova. Tak. A ve Vlišnově máte nějakých kamarádů, nějakých muzikantů? Dechovky. Pak muzikantů by to bylo, jo, ale z různých kapel. Aha, jo. Vlčnov Janka, že jo, takový. Teď jsi s nima zaspíval Vlčnov Janku, ale tam, jak se ta písnička jmenovala, ne? Pod tou naší starou lípou. Ano. A to jsem ten jsem chtěl říct, okamžitě zjistit, proč ta soba tolik houkala. Přátelé, já vám děkuju a hodně zdraví praju a nech se vám tady lůbí v tom Vlčnově. Děkuju. No to je hezký tady.